Roubám se do tvojí mysli si s tím, že sám se. A hloupím. To, že zpíváte hezky, víte od začátku, v podstatě už od Feretu, ale my budeme rádi, když si se vás zpíváte nejenom hezky, ale už i naplno, jo? Tak pojďme. Pojďme na to, kluci. Doufám se do tvojí mysli.